No, to tady není. Je to jenom, no a on by tam nebyl vidět. Ty seš. To je ještě červená. Tady bude se zelenou. Jaký máš příjmení? Tady bude se zelenou. No, ne. Co? Chce ještě někdo nějakou... Jehličková. No. Ty seš levák, Adi. No. Hermes byl poslem bohů. Dovedl rychle plnit Diovi rozkazy, neboť měl okřídlené opánky, které ho donesly, kam jen chtěl. Hestia byla bohyní domácího. Také Hades byl Diovým bratrem. Jeho manželka se jmenovala Persefon. Tak další bratři válečníci, vídejte u boha nejvyšší války, Área. Chcete se ucházet o občanství ve válečné městě Theby? Ano. Dobře tedy. Máte tedy velký úkol ode mě. Všichni tři? Tak. Bratr tento musí vynikat důvtipem, vynikat silou a vynikat chytrostí a pružností. Tvým úkolem bude co nejrychleji sehnat 5 svítilen pro případ náhle tmy. 5 svítilen. Tvým úkolem, bratře, bude, vidíš tento stan? To je náš. Tak tento stan přenést do stanu do tábora chlapeckého. To není možný. Pokud to nedokážeš, musíš hledat občanství u jiného zbohu. Beri, jo, ti děj! To je dobrý, jo. Co ještě Pamfrňák. Ježa, ještě tričko, kalhoty, lahé. Tady je ta dvounoha chobotnice, hele. Hele, tvůj pará. Lido. Co to vázat? Hele, tvůj pará, jak ten? Jaká kubila? Splinovou maskou, ale jaká byla splinovou maskou. Hele, Lída nás natáčí. No! Máte na videu, holky, zvíte se. Máte na videu. Jo. Pak 3, 2, 1, 5. Drpe. Ale počkejte, vidíte normálně po kolenou. Pozor! Vojta šel po kolenu. Chlapi, jede, neznáme to. Jde to. Musíte to aspoň jednou jít. Pojďte. Uvo, ještě kousek. Příští rok na táboře. Taky tady. No ne, příští na táboře, ještě jako skautka. No já taky. Jako tenhle rok už jsem skautka. Já jsem zapomněla tady zkušit. Proč? Počkej, jako tenhle rok už jsem skautka. No samozřejmě. Co my? Na tábor. Ne, příští tábor, už jako skautka. Ale já chci být s toho, s holkama. A já, Lída. Co? Já budu skautka. No, ty chodíš, kolik do káty? Půjdeš do 6, no, ty ne? Do 6. Do 5. teprve bude. Jedna, šestý. Takže ještě Světluška, to je fakt. A Míša. Lido, a já? Lido, a když já jdu do 6. Já tady jdu tábor skládat. No to budeš určitě. Hele, Lido, a já když jdu do 6. a chodím pěkně. No samozřejmě jste už vůbec taky skoukali do 6. či? No, v té době se v Hlinsku utvořila taky poměrně velká známá skautská hudba, která jednak, protože to byla ještě doba, kdy jsme se jako nestýděli, naopak jsme se docela rádi pochlubili nějakým tím průvodem po městě v krojích, tak nám hrála vždycky a hrála nám při nějakých akcích našich a hlavně na různých jiných akcích a tím získávala pro nás peníze na naši činnost. V té době jsme měli poměrně slušné vybavení
na tábor, protože podsady jsme měli od československých vojáků před válkou. To byly krásné podsady, vysoký 1,10 nebo 1,20 m. Mohli bychom se ještě zmínit o tom, když jsme třeba byli tam u té svratky, na té Cikánce, jak jsme dělali slib. Hell, child.